Je připraven sport, vítejte. Vládní restart profesionálních soutěží pustil zpátky na led k ostrým extraligovým zápasům i oceláře Třinec. Ti se v utkání obnovené Tipsport extraligy utkali v sobotu 7. listopadu s Kometou Brno. Bylo to poprvé v letošní sezóně na domácím ledě a navíc před televizními kamerami. V televizní dohrávce 14. kola Tipsport extraligy, ve které oceláři Třinec po 47 dnech opět ochutnali ostrý hokejový zápas, se museli spolehnout pouze na vzdálenou podporu fanoušků u televizních obrazovek. Přestože do ochozů Verkarény příznivci hokeje vpuštěni být díky vládním opatřením ještě nemohli, nehráli oceláři proti Kometě před prázdnými tribunami. Fandila jim zatím malá skupinka plyšáků. Byly tam asi zhruba kolem 200 takovýchhle plyšáků. Sice ta atmosféra tady byla umělá víceméně, ale díky nim asi to je o něco radostnější. Byl to nápad vlastně našeho výkonného ředitele, který to někde zahlédl, že by to třeba mohlo jít a během pár dnů se jich sešlo poměrně dost, tak za to jsme hrozně moc rádi, že lidé donášeli a rozhodně vyzýváme k tomu, aby ještě nadále nosili, protože to vypadá, že si chvíli ještě odehráme pár utkání bez diváků. Pro diváky, kteří nám je donesli, to znamená, že když je opatřili nějakou adresou, kontaktem, tak jim vystavíme certifikát, že tady ti plešáci skutečně byli a dokonce i snad se nám podaří pak říct, kde přesně seděli, na kterých utkáních. Nicméně ten účel je takový, že posléze ty plešáky chceme darovat na charitativní účely. Pro hráče obou týmů byl návrat na ledovou plochu bezesporu velkým okamžikem. Zápasová přestávka nebyla na hráčích vůbec vidět. V extraligovém tempu vjeli po dlouhých týdnech opět do ostrého hokejového souboje. Na vysunutý forechecking Komety oceláři zareagovali několika nebezpečnými akcemi. Ve čtvrté minutě ve třech zkoušeli pozornost hostujícího Vejmelky. Jen vteřiny na to znovu dobývali brněnskou Svatyni. V šesté minutě Růžička završil sérii zvýšené útočné aktivity domácích. Precizně na modré převzal přihrávku spoluhráče, jenže na soustředěného brankáře Kometici nepřišel. Ze souvislého tlaku červených se hosté vymanili až v závěru třetiny v početní výhodě. Chvilkově se usadili na dostřel brankáře Štěpánka, který jejich pokusy také spolehlivě eliminoval. Druhá třetina začala aktivnějším vstupem brněnské Komety, která opět v početní výhodě dotírala na třineckého Štěpánka. Ocelář jen krátce na to opláceli během přesilovky stejnou mincí. Hostující Vejmlka několika pokusům odolal. V 27. minutě krátce po návratu vyloučeného Zaťoviče z dvouminutového trestu vložil hůl do Kundrátkovy střely Aron Chmilevsky. Jeho teč na anglický způsob skončila v síti na vedení Třince v poměru 1-0. Za další 4 minuty oceláři přidali druhou branku z velmi podobné herní situace. Nahození z pravé strany z hokejky musela pro změnu za záda brněnského strážce nechytatelně tečoval vrána. Skvělou střední část korunoval v další početní výhodě samostatnou individuální akcí Zadina na 3-0. I přes nepříznivý vývoj skóre se Kometa dokázala do zápasu vrátit. Snížení v 37. minutě zařídil Střondala. Kometu branka vyburcovala k dalšímu tlaku, který ještě jednou ve druhé třetině dokázala využít. Rychle přilepený gól zasíťoval Vincour a vrátil definitivně Kometu zpátky do zdánlivě ztraceného zápasu. Tempo hry ani v poslední 20 minutovce nesláblo. Hráči Komety výborně bruslili a dostávali se do třinecké obrany. Jejich snahu o vyrovnání oceláři oslabovali méně častými útočnými výpady. V 48. minutě mohli domácí přidat dvoubrankovou pojistku. Kometa se v dalším průběhu utkání nevzdala záměru v Třinci srovnat a odvést na jich minimálně bod. Powerplay hostům vyšla 9 vteřin před sirénou, kdy nehlídaný Vincour vystřelil prodloužení. To se hrálo jen minutu a 12 vteřin. Stránsky si najel do střelecké pozice a nedal Vejmelkovi žádnou šanci. Z utkání, ve kterém oceláři vedli už 3-0, nakonec po boji vydolovali 2 body. Neporaženi zůstali hokejisté Třince i v dalších dvou utkáních na západním tripu. Nejprve porazili Karlovy Vary přesvědčivě 7-2 a 2 dny na to přehráli i liberecké Tigry 3-1 a zatím v novém extraligovém ročníku neokusili porážku.
Hokejový sport je u konce. Doufejme, že vláda v dohledné době pustí i další sporty a my se u nich budeme těšit. Na viděnou.